Je to na snadě. Bude Látal první trenér, který padne? Nebo už by se to stalo? Já si furt myslím, že on bude jeden z prvních, protože on zjevně nechce tu práci dělat. To jeho vyjádření po zápase to nechápu, proč to říká jako novinářům, proč někdo mě zapel to a řekne mu, hele kámo, já už to nechci jako dělat, protože to vyjde jako na stejno. On mluvil po zápase v Budějovicích, kde si pojďme říct, že prostě Budějovice za stavu 1 našli do 10 a stejně ten zápas vyhráli. Máme rádi Podryho, dostali tak asi miliardu gólů, jako jo, to si prostě pojďme. Jsou to Budějovice. On tam prohráli ten zápas a vlastně Radek Látal po zápase vylez a řekl, že pokud některý hráči nemají prostě psychickou odolnost na to, aby to unesli tu situaci, ve které je Jablonec, tak tam nemají co dělat. To je bomba, když to řekneš v situaci, kdy se jako trenér zatím jako vůbec nic nepředstavil. Co si dokázal je to, že si dal do útoku Čanturišuliho. Frér, který má 1,50 m. Šílená organizace hry, tam není jako vůbec nic. A já jsem tady říkal v létě, že Jablonec pro mě je jako jeden z černých koní, protože mají podle mě dobrý kádr. A znova jsem si to ověřil, prostě, že ti spousta trenérů jako Ofrako řekne, a já kdybych měl v ruce to, co má ten Láta, ten tým, ty vole mě by se hrálo.